Dobrý večer. Tak první, ta první pova. Já věděl, že Šarka je bardzo mocná. Měli jsme, jak zavšet, jako štěgulné analýzy, ještě přejišťa, brámky a strategia byla zmušat jich obronu, která myšle, že nie na takým požomě, jak již přejišťa do ataku a jak požom těch šrotkových pomocníků a napasníků. Ale niestety ty vlastně tam ty naše celé ženě byly splňené a musím že povědět, že navede jako čujem, že ta pěrša pohova z naší tronba byla možno fatálna. Takže bylo třeba být trošku głośno v obšervě s tím, že vidočno mělo to efektovnost, bo druhá pohova byla úplně o ničím jiným. A jak jsme byli pěrču pohovu všenže půžně, robili jsme faule, bylo tam dužo stavy fragmentu, tak myslím, no, že po přervě už to byl meč, jaký jsme jako měli hráč. Takže tam jestem zadovolený, očiviště vážnost z třech punktů je jako duža. A já no, teraz mám tež co jako do povězenia, bo jako prácu vlastně jenom robil v Šárce a to tady trenér, který vlastně v postém skvadě má šešťu vlastně modých, tak to jako je šacunek a že my máme tři, třeba bychom no, tam, že mohli měč, ale čtvrtého, pětého, šestého napevno, takže šacunek.